Půlku třídy míň víš to, ve. Co, skýzo? Počkali jste si? Pojď, co? Instalatér hajzlu. Pojď něco. Dej nějaký úlec, co postavit. Bylo postižení klapci. Ber si to dom, Domino. To bude to těžký eura, nebo dolary. Těžký peňo, vole, těžký peňo, vole. Těžký peňo, peňo, vole, samý peňo, vole. Těžký peňo, peňo, vole. Nebyla to nikdo jiný čip? Chihuahua, chihuahua, chihuahua.
Jeden. Nic, teďka nic nebude, tak jo, tak já ti něco řeknu, vole, já ti teďko řeknu, vole, strašný vál, který se mi stal, vole, ve válce ve Vietnamu, vole, jedna noha urvaná, vole, druhá skoro, vole, ale všechny jsou dole, vole, teď jsem normálně skoro breťu, vole, z toho, jak teďka na mě přišla ta nostalgie, vole, výpky to, vole. Good job.